bydlím. A ode dneška i ty. No je to tady hezký, Máňo. To jako jo. Jenom mám obavy, jestli ti tady třeba nebudu vadit, víš. Teto, kdyby se mi vadila, tak ti to asi nenabízí. Navíc, i já nějakou tu společnost tady potřebuju po tom jim kolapsu. Děkuju ti, Máňo, seš moc hodná. Seš vlastně něco jako moje dcera, kterou jsem nikdy nemohla mít. Mám tě ráda, Máňo. Teto, vždyť já tebe tak.